Ok, aspoň jsem tady u checkpointu. Dal si to, jo? Dobrý. Dobrý, jo. Ale ještě nejsem na konci, já nejsem na konci, teď mám speed boost akorát. Ok, konečně. Hoši, už půjdu u vás. No, nebude za chvilku, to si věříš jenom. Protože ta sedmička je kurnísky těžká. Mm. Okay. O co ještě to dám? Já nedo to dám na první pokus, víš co, ty tam budeš ještě furt dál. Pane, díky, to je lehký. To je easy, hoši, zatím. A co mám dělat tady? Jo. Tak kluci, co jste tady dělali? Já jsem to proskočil. Ok, jsem na zkuse. Já to říkal, vidíš? Ale by to byl dobrý. To je to číslo na osmičce. Jdem dále. Děláš. Do Norby. Tě je. Pero, zdravím ti Nero a já vás vítám při naší série Minecraft. A dneska tady jsem společně Vendali. Čus. A ještě Norby. Tě pero, zdravím tě Norby. Jo, tak ty jak čeňu zase. Tak to nemusím Norby jako zase takhle, okej. Okay. A my si dneska teda společně zahráme parkour race mapu s názvem Bambuzlet. A vlastně to jsem ty vole. A teda je to race mapa vlastně a budeme zde závodit teda, kdo bude rychlejší a kdo se dostane první nakonec. A to s vámi můžete třeba ještě teďka, než se budete koukat napsat do komentářů, komu více fandíte a komu věříte, že vyhraje, jestli mě, Vendalimu nebo Norbimu třeba. Si potom proč? Kdo Znárovi. No nebo tomu no, Znárovi, komu do fandí třeba jakože. Nebo někdo fandí třeba jako Znárovi no. No, tak jo, tak jdem na to? Jo, jdem na to teda. Okay, jdem na to. Já jsem nějak teda ty věci, se kterými si sejdeme teda, pět věcí. Bude tam teda speed boost, jump boost, budou tam checkpointy, max hápek a to asi všechno nějak no. A tady ještě tady to. Jo. To vodu ještě. No, tady napsal teda, že pokud spadnete do vody, tak vás to zabije. Uh-huh. Voda tak prostě jo. Zabije, voda není zdravá. Takže jdeme na jo. Takže vy radši rejži. Enter, tak, no. Máme mačnou enter. Yes, jo, mačnou enter. Jak chci zelenou? Ne. No, jsi modrý. Čus. Jdeme na to, kde se pojďte. O, 3, 2, 1. OK. Ej, kde je ta cedulka? Nice, jsme tu. Já se vidím. Jo, taky ne. Já tady mám krávu. Jo, to musíte jít potom, dále prostě. Máme každý svůj, jo. Tak jdem dál. Aha, tak jo. Jo. Další krávy. Jo, já dostal speed boost. Já tak. Běžím. Já taky. Tady tady je to. Gold. A tma. Co znamená ten gold? Já nevím. Asi nic. Zatím nic, ne, zatím. A speed mi teďka vzalo, ok. Oh, tam už to. Jo, to je dobře. Další speed. Jsi taky dostalo. Teďka. Pojď mi. Okay. Ne, já jsem. Spadnu. A počkej, hej. Já, první checkpoint, nice. Aha. Já jsem se propadl, někam do hrzby. Jo jasně, já to musím dělat celý odznova. Jo. Odznova úplně. To jsem nechtěl. Pár metrů před tím jsem spadnul prostě před checkpointem, jo. Jo, ne. To naštve. Když spadnete tady dolů, tak musíte kliknout na to ču... Na... Na ten, no, tlačítko, na to. Sakra, jestli to vůbec nedaří. Na to čudlátko musíte znát. Čudlátko. A tak druhý pokus, jo? Jo. Ne, no tak to je těžký, kámo, to je sakra těžký. Oh, se mi dáří, pojď Nero, už tam budu. Co tam máte, sakra, jaký čudlátka, ty? Čudlátko, to by dále čudlátko. Nice, druhý checkpoint. Jo. Jsem se propadl, no. Já taky, no. Jo, tak to je takhle udělané, že ty se propadneš. Dobrý. Protože ty máš ten checkpoint, že jo, já ho nemám. Jo, ty ho nemáš, jo, ještě. Já už jsem udělal checkpoint, to už dobrý. Ne! No, okej, no. Lo. Poši, blbá strana. Co? To je těžký, kámo. To je sakra těžký. No. Jak Neo říkal, no, 30 minut, no. No, 30, no. Tak. Maxi. Známe asi na rychlo. Jasně! A někdo mi bude psat zároveň na Originu, hned mi to tady vyskočí a kvůli tomu spadnu.
Druhý checkpoint, hej, dobrý, tak snad už. Oh, pojď na to, už tam budu, už tam. Dobrý, nice, třetí checkpoint. Hm, já jsem spadnul. Hop. A, hop. A jo, prostě super. Mám hop. Hopi, mám hopíka teďka. Hop. Hopíka? No, jsem je hopík. Ne, do vody. OK, tak spadl jsem do vody. Je. Jo. Jsem ve vodě. Teda ve vojdu. OK, já potřebuji tady u checkpointu. Hej. Tak tady trošičku to schytal z tuchu. Ne, podložka, už jsem se právě pořídil podložku, protože od té doby, co tady bouchám, tak jo. To raději. Prostě podložka, no. Oh, kráso. Ne, já to neskočím! Snad jdu správně, já vůbec nemyslím, že... Ne! Dobrý. Uf, dobrý, běž. Ne, prosím, jak, sakra. Já jsem furt na tom druhém, že jo? Já asi na tom třetím zase. To si. OK. Takže to mám chytat ještě trošku větší rage asi, protože mi ty vole. What the fuck? To jsem toho druhýho checkpointu pořád, já tam já nemůžu dát jeden podělaný skok, že jo? Vždycky po tom speedu, že jo? No, to vždycky takhle trošku. Jo! Mám to. Nice. Já zase, a sakryž. Počkej si. Hej, kam koukaj, jak trošku zkazím, jo? To nejde prostě. Jo, mám to. Dobrej. A jaký jste si zvolili tu cestu? Já sám vůbec nevím, já prostě běžím rovně jenom. Já beru, aha, jsem chtěl říct, že si beru černou, jenže dostal jsem blind. Jo, aha, tak tam jsem se ještě nedostal. Jo. Já jsem na třetím checkpointu, tam jsi už byl, ne? Ne, já budem u druhého, já jsem to vždycky, nebo počkej tady, ukáž? Tam musí musel být na row třetího. Já teďka u toho jump boostu takového. Aha. Já jsem tam ještě, tam, jo, tam jsou ty cesty, koukám, no. Himmel, Hergo, Donner, Metr, Kluťaž. Ne! Ne, já spadl těsně předtím. Já už mám čtvrtku. Hej, čučky, tak já jsem tady sám, jo? Jo, tak ty jsi úplně před náma. Aha. No, no, já jsem teda furt u dvojky, jo? Je to úplně no, a Nero tam ještě není, co? Já nevím. Asi Nero, ale... ty tam seš, myslím. Já teďka u toho jump boostu pořád. Dopak, aha, sakra. Dopak. Dopákla prostě. No přesně. Já prostě... Už si nevím rady. Já prostě se... No. Jo, už já budu. Ne, ne. Nesmíš mě dohnat, Nero. Yes, pětka. Jo. Ne. Já už tam byl skoro. Ty hej, docela dobrý už. OK, to byla česká, pánové. Jo, ty jinak jedeš. Tak já zrovna jsem teda v parkouru znal lama, tak já nevím, no. Já právě taky. Teda přijde zrovna, tahleta mapa mi přijde docela easy. Jo. Tak trošku, asi jiný level, no. Dobrý, pojď Nero. Sakra, pojď Nero. Nero, ty jsi teda u kolikátky, já pořád nevím, kolikátky seš, Nero. Já vím, že Vendel je u sedmičky. Já u trojky. Furt u trojky si říkáš, ano. Já vím, že se nám teď diváci úplně tlem, jakože je to easy, že to proč to nedáváme, víš co, a my úplně tady. Kámo, to nejde, já jsem už prostě na konci a prostě, A u čeho? Já jsem, teď budu dokončovat čtvrtý. Aha. Počkej, okay. To tam je co? Jo, co tam je na ruby? Povedz to. Povedz nám to. Ježišmarja, furt! Máme speed boost a bez toho to nejde, že jo? Teď se mi to povede, prostě. Teď si věřím. To budu muset asi vrátit, no. Ne, to přišlo! Jak tam bouká? Nerokuj, kudu. Myslím, že něco, jo. Checkpoint chest, rby. Jo. Už pro nás jdu Vendaliho, ty krásu. Že nemám ten speed boost, ty na prd. Ty neudělám nic, že jo? Nejde. Hop. OK, teď se zase spadlo, OK, teď musím se na to soustředit prostě. Protože to je pár další dobu. Jo.
soustředění level Nero. Tak já bych to asi z tý půl hoďky přesunul tak na hoďku. U nás asi jo. A to nevypadá jako těžká mapa. Oheň! Dělal si to jo. Je na cheerage. Tak jo, tak... Bendale, je na cheerage. Bendale, žiješ? Dobrý. Dobrý, jo. Ty vole, já si tam dostanu a o to pak zas nejde, že jo? Ne. Tak to je v pytli. Já prostě tu růžovou. Kurňa těžká, Vendely. Hlavně prostě tam ten oheň po***. No ten oheň, ten... To je takový to no, tam je i oheň jo, okej. Okay. Jo, tam je trošku i oheň no. Ježi, tady... já prostě jak jsem zhebnul, já jsem předtím měl ještě ten speed boost. Teď nemám speed boost a je to ještě o 10x těžší, že jo? Je to těžší, jak nemáš speed boost. Já bych to splán, aha. Já už tady to nedávám, a až se dostanu na sedmičku, tak to vůbec nebudu dávat. Prostě parkour. Nero, ty jsi furt do té dvojky. Do trojky. Nesmějte se mi. Nero, tam jde furt svoje. Ty to dám. Já to prostě rolling. Neskočím tu růžovou. They hate it. Proč ne, že jo? Kecáš. Ne, Nero, ne. Co máš? Koukej, jak předtím spadne, hele. Ne, já to dělám normálně. Člověk můj, jízde oči. Jakou cestu si mám vybrat, já nevím, já jsem to černou. Vem si tu... Černou si vem, tu černou. Jo, černou. Tak to je pěkná. Dobrý blindness, viď? Tak to je prostě taková fakt černá. To je jako, že fakt černá, no. No. Pekelně černá. Už já to dám. Ty krásu, Nero, ty se nezdáš. Já už se rozjel. Já se to vykašlu už jako. To je čudy, který mi vrátil zpátky. Ty krásu. No ty čudlíky, co tam máš, tak to je pěkně na nic no, tam ty čudlíky. Jo, para, ne. Jak tady nemáš ten speed, tak to je fakt jakože v čudu jako. Jo, a tohle mám skočit nějak, to zase takový parkour, jo, aha, počkývat. Počkývat? Jo, a tam je jump boost. Doufám. Jo, dobrý. Ne, Nero, Miku se budeš. NE! Já byl těsně předtím! Hej, Joši, já už nevím. Taky ne. Já už prostě... Si nevím rady, jsem v koncích. Oh my god, já to dal! Nice! Ale já... ještě nejsem na konci, já nejsem na konci, teď mám speed boost akorát. Okej, okay. Konečně. Já to taky skoro chtěl, ne, teď jsem umřel. Tak mi dali si bouchl párkrát. A díky bohu, mám speed boost, A teď ne na začátku spadneš, po co? Ty vole, nepřivolávej to. Prostě... Je úplně ten mezerník už tu je lehký, ty vole. Nice, pojď mi. Jo! Ne. A kolik je tady checkpointů? 13. Jo, 13. Jo, dobrých 13, my jsme u sedmičky. Hoši, dohání vás. Hořím furt, bože! To je led, jo? Prosím. Wow. Nevěřím. Hoši, už půjdu u vás. No, nebudeš za chvilku, to si věříš jenom. Protože ta sedmička je kurnísky těžká. Okay. Hlavně je dobrý, jak vždycky jsem odhodil tu myš. Tak jsem si málem 10x asi schodil pití. No. Jsi tady asi 10x málem schodil pití, že jo? Dobrý. Sakry, ještě jsem to zase nedal. Ne, to já prostě, ta sedmička, ta prostě... O to všichni to dám. Já Nero to dá na první pokus, víš co, ty tam budeš ještě furt dál. Nehoř? Pane, díky, to je lehký. To je easy, hoši zatím. A co mám dělat tady? Jo. Pane, kluci, co jste tady dělali? Pane, já jsem to proskočil. Okej, okay, to nás
Já to říkal, vidíš? Ale hrvě tam jenom pro... No je to číslo na osmičce. Jdem dále. Děláš... Do normy. Tě je. Jako... Vážně? Do to normy, my ti věřím. To je easy, ale jako bych to neříkal, pe. To je easy, co děláš? No právě. Normy, musíš se ještě snažit. Jakože. No jde dále. Ty krásu, tak to ne, jako. Tak to se potom schválně podívám na to video, jak to proskočil. Jo, to pohodě, to bylo easy, že jo. Já prostě běžu dále. Fem, hop, hop, a má to. Ten Normy tam jede 10 minut a já pohoda. Ne. Ne, prostě to nejde, nejde to. Prostě nejde to. Do pytle, takže ok, teď se musím snažit, se musím soustředit, ale protože jsem za jako tebou. Musí to jít, protože... Musí to jít. Nero to dal na první pokus. No, přesně. Ty jsi to dal na první, ne, na ne, první, ne, na třetí, myslím. Tak. Ale ty tam nadběhneš tak 10 minut. No, to nebudu chtěji. A já to jen minutu a jen to. Pčus. Já prostě... Jsem úplně potí palec, ne, jak jsem... Na noze? Na noze, jo, palec na noze. Prekej mokrej tam. Jo! Mokrej paleček, víš co? To si děláš srandu? Já jsem tam byl na konci taky skoro, že já jsem spadnul. Já teďka ty vogo. Proč je to hned jak tohle? Ty jo, ale nesmí to Nero vyhrát, jako je o. To nedám. Já mu to nemůžu dovolit Nerovi vyhrát. To uvidíme ještě. Já vám to taky nemůžu nechat vyhrát. No tak ty nevím, ale. Tam jde to sedmičce ještě. Kámo, byste tak divil, kdybyčko Normy úplně najednou tam hodil nějaký svůj triček a najednou prostě úplně první, co? No my úplně vzadu, úplně. Je to easy, co děláte, co? Jo, to se stane, stane, to se. Počkej, to mám skočit tak. Jak na ty desítce, to už se nedá. Cože, jaký destičky? Na ty na ty desítce, prostě to první, ten první, kam to nejde, ne, nebo? To jsem dál, pojď. Jo, já taky už. Normy, ne. Poši, nebudete mi věřit, ale... Ne, ne. Nedal jsi to. On to dal. Ne! Dobrý. Dobrý. Dobrý děk. Jinej jump prostě tam. On prostě mi ta, na začátku nejde dát. Ta hnědá, viď? No, ten úplně ty vogo. Ok. Jo, já neskočím to... ani ten první. No. To už úplně padám. On to teďko projede, víš co? Fakt to tak vidím to. Určitě no, úplně to dá na pohodu a my tyhle tady jedem prostě. A nesmíš prostě Normy, to nemůžeš. Jak to tak vidím, tak u té devítky se asi zase taky zastavím. Okej, okay. Já tam tlačím. Jsem snaží ty vole. A chci pomáhat. Jo. Chci z toho tlačí. Můžu mu pomáhat, když z toho vypadne ještě šiška. Ok, já zase padám, nevadí. Ten první už docela zvládám jakože občas. Yes! Jinačí rage tady jede. Už jsem tam skoro byl. Jenom skoro. Jo, prosím. Norby! Do pytle! Krucej element. Dobrý. Dobrý. Hej kámo, ta zelená, jak je tam takový ten, no v uvozovkách, jaký ten checkpoint u toho, jakože tě má vrátit zpátky. No. Tak on mi tady u toho nefunguje. Nefunguje. Já tam přes toho chodím. Já musím opatrně u toho, no. Já nevím, ne, přesto si tady chodím a pohoda. Ne, ne. Jsi to dál? Ne, ne. Ne, ne. No, jo. Nevěřím svým očím. Já jo. Aj, aj, jo. Já tady budu furt prostě, furt tady budu. To já vím, tebe se nechce pryč, prostě tam chceš zůstat, že jo. Já to se chci být. Pojď Nero, to musím. To musím teďka. Ne, to nepůjde.
Půjde. A jak spadne? Musí mi věřit. A jak spadne? Pojď, Nero. Jo! Jo! Sakra! Prex, prex, spadne. A nechci říkat, dej zase ten náš oblíbený oheň. Ten mi nevadí, mě spíše vadí ty ploty. Ne, já musím teďka spadnout. Ploty tady budou taky? Nebo jakože ty, že jo, ty kapusonové. Prostě slyšíš to brečení, no. No. Norby fell down. Jau, spadl. Ne. Se, spoučím dolů. Hej, počkej, takže 13? Já do 13, já už musím být 11, když ještě 2. A já musím být dalého porazit prostě. Já musím prostě vás porazit. Tak ne. Dělá si ze mě srandu. Co? Počkej. Oh damn! Jedu do finále, Norby, pojď. Tak, to... To je v pytli. To jakože... Nero, musíš s tím ještě něco udělat, musíš to ještě nějak dramatizovat. Dramatizuj to. Já už to nemůžu asi zdramatizovat. Ty ujdeš v koncích. Já prostě nemůžu. Ty už to nedáváš. Už jsem na psychicky na něho. Jo. No, a to skáču moc rychle, musím pomalu. Co se stalo? To někam portlo. Jo, to je ještě pokračování! Jo! Jo. To je pěkný. OK, no. Tak dobrý, by se má na co těšit, no. Tak asi trošku hodinový video. Jo, jasně! A já jsem to teďko nedal, spadnul jsem a zas mi to portlo úplně totálně na začátek. Jo. Jo? To je v pytli docela. Čau, Norby. No, už tam jedu. Jedu za sebou, Venoli. Ty už to máš, ne. Nero? Nero! Je pak ty ptáčko hnízd doma. To rozděl. Ale no! Tak. Já hořím prostě. Už tam budu za chvíli. Jo. Ale no tak! Pojď, Nero. Teď to dám. Ne, Nero to nedá. On uhoří. Skočil jsem na tu střížku. Jako, cože? Já jsem to úplně proskočil, ještě nejsem u checkpointu. Dobrý, už jsem tam. Prostý. Ty máš 12, jo? Aha. Já jsem myslel, že jsi tam přede mnou. Ještě ne. Takže jako uf, no. Jo, To portlo zpátky. To se teďko užiješ, no. Jsem si dobrý. Ach jo. Aha, OK, jak se snaž. Hoši! No. Tak to by dobrý. Teď bude rage ještě, co? WTF? Co? Mě to portlo? Já jsem na nějakém emeraldovém bloku, vůbec nevím. No, tak si to portne, prostě to už jsem tady u toho taky byl. To je pokračování toho finálního kola. Jo, tak já teďka jdu dále, ale... Mám tmu. Mám tmu. Okay. Pohoda. Já se taky počkám teďko, no. Dobrý, 5 sekund, pohoda. Ne. Počkej, mně přijde, že se vracím zpátky, ano. Že? Počkej, já jsem šel na druhou stranu, what? Já vůbec jsem zmatený. Strašně zmatený. Nero se vrací zpátky do minulosti. Přesně. Já půjdu dál. Jsem na prvním ledu. Na druhém. No a ten led prostě... Ne, teďko uhařím, že? Mě vrátilo tlačítko zpátky. No by si dal už game mode. Už to kašle. Taky to vzdávám se. To už je v koncích. Ne, já vždycky, když budu padat, tak abych nemusel furt jako lítat nahoru, tak teda jakoby, než mě to začne to atakovat, tak vždycky vlítnu nahoru a začnu znova. Nice, tak tečka, OK. OK, mám první let. OK, tam už jsem byl taky. Ne, já spadnu. Já spadnu. Já jsem udělal i ten druhý let, i ten zelený jsem udělal už. Ale jo, už jsem na těch ledech. Udělal jsem to.
Běžím, teďka jsem u toho fence. Jo, pojď, pojď, nejdu. Uši. Jsem na finálním levelu. Jo, on ještě level další, jo? No, on je 13. Ten já už jsem se lag, takže už to, že nebudu první. Už to první. Cože, Nero? Norby. Co Norby? Ty jsi to dal? Norby je na 11. Ouu. To já ty nějaký nevyhraju. Nás ještě dožene, ne? Ne, nevím, uvidím, jestli tam tu 13. Teď, Ježiši Kriste, teď jsou tady ty velký dildo kamenný, no to ne, to nedám. Dobrý dildo. Jdeme. Hop. Hoši. Ček. Hoši. Portnul Hoši, loučím se s vámi. Píš se mnou. A jo. Ne. Co? Ne, ne. Hoši, koukejte na mě. Já tě nevidím. Já jsem nahoře, ty mě nevidím. A. Ne, Vendali, you have lost. You have lost. You win, put to level. Oh my god. Takže vyhrál jsem, Hoši. A tak, počkej, kdo je druhý? Já jsem druhý, že jo? No, já jsem druhý. No, jo, jo, jo. Já jsem druhý, já budu tam zakopaný. Takže jo teda, já mám strašně moc děkuji, že jste, pokud jste teda tohle video dokoukali až sem, protože musel být strašně dlouhý a pokud vám tohle video líbilo, tak určitě nezapomeňte nechat like. Pokud mi ještě máte odběr, tak určitě přihlašte. Určitě se nezapomeňte podívat na Vendalio kanál a Norbio kanál, který máte dole v popisku videa. A já jsem Žešova, takže čaute. Čus. Čus. Jo, tak to je pěkný jméno. Tam naedituj, víš co, pořádně a takhle, víš co, pořádně. Pořádně masivně. Jakože. Jo, že to dostáváš do sebe, jo. No, no, no. Prostě do nok. Jakože. Norby jenom kouká, co takhle jedeš tím. Se mi to líbí, víš co, jak se na to kouká. Jak se prostě přihlíží na to. To je pěkný. Ach jo.